OK, takže já zdravím všechny lidičné druhy, tady je Vedry a vítám vás u další epizody ze hry Stranded Deep. Děkuji za super podporu předchozí epizody a ještě než se vrhneme do týdle, strašně často mi píšete o týhle tý Rubikový kostce, co se mi tady věčně válí, jestli ji umím složit a tak dále, tak já nevím, já si myslím, že ji umím složit, podíváme se, jak rychle to půjde, nejsem žádný speedcuber, ale myslím, že bych to měl zvládnout, takže jo, jdem se strapnit, Iky prosím, timer a timelapse. OK, složená, výborně, nevím, myslím si, že to bylo něco kolem 2 minut, možná 2,5 minuty. Umím to jenom jedním způsobem, jsou způsoby, který to můžete zvládnout za 3-4 vteřiny, když jste dostatečný blázen. Já si strádám jen tak for fun, každopádně o tímhletím jsem chtěl zbořit ty komentáře o tom, že ji neumím složit a kde si, co si. Každopádně teď už k Stranded Deep. Lidi, hrál jsem fakt mega moc za kameru, jsem dost velký šešek v tomhletom, nevím, proč jsem strávil tolik svýho času. Začneme pravděpodobně, jo, mimochodem máme tady uvařený masíčko, takže se dáme takhle hezky snídani, což je super, máme začátek dne. Tady jsem nasbíral nějaký sticky, to máme jenom tak do základu. Tady to je část, která mi zabrala nejvíc času. Projel jsem asi 5 okolních ostrovů a vykopal jsem téměř všechen klej, který tam v okolí byl. Takže doufám, že na nějakou chvilku budeme mít dost kleje. Každopádně chtěl bych začít stavět tu vilu někde, ale nevím pořád kde, jestli to stavět někde tady uprostřed ostrova, nebo jestli někde na kraji. Nechce se mi se moc stěhovat na jiný ostrov, to tím jsem si celkem jistý, protože já jsem víceméně se zjišťoval, jak fungují ty mapy tady. A tady jsou mnohem zajímavější věci, než vlastně tyhle ty ostrovy, ale není to na této mapě, takže já bych musel začít hrát úplně jinou mapu, úplně jinou misi, což bych nejspíš udělal, protože přidali nový mise, přidali misi s chobotnicí, přidali misi se s megalodonem, což je šíleně velký žralok, takže jo, ty bych asi všechny udělal. A další super věc, co jsem zjistil, lidi, můžeme pálit tady to palmový listí, takže konečně to má nějaký využití, tak teď to tam dát nemůžu, tak tam nejspíš můžu dát, když to nehoří. Každopádně yes, konečně máme možnost, jak se non-stop něco opejkat. A mimochodem tenhle ten pilčart fakt nejde, přísám, že nejde opíc, už jsem se o to snažil hodně. Nevím, jak se ta ryba dá zpracovat, nemám tušení. Každopádně jo, máme tady všechny tenhle ten klej, takže asi můžeme začít dělat cihly. Opravdu na tenhle moment jsem čekal fakt hodně dlouho, tak jo, hele, jedna cihla, proč nemůžu dělat další? Jo, ono to musím prostě vyloženě vidět, OK. 3, 4, ježiš, to je srandovní vidět, jak tam o tam teď mizej. Tak, předpokládám, že za chvilku budu mít plný inventář. Já přemýšlím, co bude nejlepší způsob, co s tím dělat. Asi je budem dávat tady takhle do beden. Tak si to prostě takhle tam narveme. Tak, jdeme dalších. 1, 2, 3, 4, 1. O můj bože, lidi, já tady vidím hodiny svého života, který mi tady doba utíkají před obličejem. To je tak bolestivý. Kdybyste fakt věděli, jak dlouho jsem tady to farmil, tak jo, nebylo to úplně příjemný. Přemýšlel jsem, že bych to udělal timelapse, ale opravdu ono to není tak jednoduchý, protože já jsem si myslel, že je to strašně v pohodě, že nafarmit nějaký briky je úplně v klidu a ono není, ono to je docela painful. Docela to jakoby, docela nejtěžší je jen najít vůbec najít ten klej jako takovej. To je asi nejtěžší část tohohle celého. Každopádně, kolik tady máme briků? Tady máme 12, 24, 27. 27, počkej, co? Jo, 27 briků. Takže co se s tím dá dělat? Z toho můžeme mít 4 foundationy plus nějaký další věci. To je šílený, jak je to náročné to stavění. Každopádně, kdybychom foundationy dělali z briků, tak máme na 6 foundationů, což je celý, na co máme. Na další prostě epizodu budu muset nafarmit, ale dobrý je, že flory už stojí jenom 2. Kolik stojí zdi, mě docela zajímá, brikový zdi stojí taky 2, takže vlastně víceméně náš největší problém budou foundationy, dokonce half wally stojí jenom 1. Já hlavní věc, se kterou mám problém, je, že nevím, jak chci, aby ten, chci, aby ten barák vypadal. Takže to bude celkem zajímavá věc, ale dobrá věc je, že my si vlastně můžeme hru uložit a zkoušet něco postavit, a kdyby se nám to prostě jednoduše nelíbilo, tak si tu hru načteme znova, protože jo, strávil jsem na tom fakt hodně času a hodlám na tom ještě strávit mega moc času, takže nechci, aby to bylo hnusný, jako naprosto upřímně. Podstatnou otázkou teď je, kde to chceme stavit. Já nevím, jestli přejet na ta jako druhou stranu toho ostrova, jestli se sem nějak jakoby přestěhovat. Mimochodem tyhle ty všechny rovnou rozsekám, protože je můžeme použít na topení. Takže výborná věc, opět mají tendenci se katapultovat.
A jo lidi, tady tím jediným si nejsem jak tak jistý, jestli prostě chci postavit někde tady. Asi tady by to bylo nejhezčí, že jo, akorát to nemůžeme moc zasadit do vody. No jako nezbývá nám víceméně nic jiného, než to začít stavět tady. Další otázku, jestli chci úplně celý stavět z briků, nebo jestli i z ničeho jiného. Nemáme tady kuavu? O, nemáme. God damn it, zrovna jsem na ní měl chuť, no tak si dáme. Spoiled, tak to nechci. Get out of here! Jo, mimochodem, chtěl jsem ulovit racka. O, takhle se neloví racek. Počkej, tamhle jeden. O můj bože. Ne, stoj! Fuck! Zjistil jsem, že se tady dá ulovit prakticky všechno, co tady vidíte, že tady jakoby existuje. Kam jsem hodil tu spíru? Ne, já jsem nemohl ztratit další spíru. Nemožné! O můj bože, z toho si musím dát kafe, to ne. OK, nevadí mi, že se ta spíra ztratila, je to v pohodě. Každopádně já tady zkusím na chvilku číhat na nějakého toho racka a pak, jestli se mi podaří ho ulovit, tak budeme stavět. Žádný rackové tady teďko nelítej, takže na to kašlu. OK, fajn, jdeme si nabrat plný inventář briků a musíme si vzít kladivo, můžeme zanechat nějaký, hele, můžeme tady tu spíru zanechat tady. Co ještě, čeho se ještě můžeme, a můj bože, zase moje katapultovací dveře. Čeho se ještě můžeme zvolit, kde máme tools tady. Potřebujeme si vzít jedno kladivo, prosím pěkně. Tak, sem dáme si tam air tank, ten teďko nepotřebujeme na divování. Exku taky nepotřebujeme a kompas taky nepotřebujeme. Kompas, teoreticky ani tu clay water bottle, tak. A můžeme si to všechno nabrat a jdeme stavět. Oh yes, na to se těším. Jo, vlastně si můžeme vzít celý ty bedny sebou, to bude asi nejlepší. Tak jo, ještě naposledy uložíme. A jdeme na to. Takže lidi, nejdůležitější věc, kde to chceme stavět. Tady u toho vraku té lodi asi úplně ne. Asi bych to vzal fakt tady na té plážičce, která je tady s výhledem na tamhle ten ostrov. To si myslím, že bude úplně nejhezčí. Tady bychom teoreticky mohli udělat nějaký výběžek. Tady to je fakt jako taková prostorná plážička. Trošku se mi nelíbí, jak je nesrovnaná. To je jediný, co mi vlastně trošku vadí. Každopádně vyhodíme si tady bedničky. Ježišmarja, já fakt nechci vědět, jak moc budu muset ještě farmit, abych postavil celou tu svoji vilu. Čekaj, musíme v ruce kladivo, takže co chceme, brick foundation, brick wedge. Chcem to udělat trojúhelníkový, a můj bože lidi, já fakt s tou architekturou si vůbec nevím rady. To bude hodně painful. To stojí ale 3 a je to stejně malý, já to nechcem, chcem dělat. Chcem to dělat čtvercový. Dobře, musíme vymyslet nějakou rozumnou vzdálenost, kam až to jde, tady to jde až takhle, takže to uděláme radši vyšší. A udělal bych to tak vysoký, aby se tady šlo akorát z té pláže, aby jsme nemuseli nějak extra skákat. Ale zároveň, aby to tamhle vystačilo na tu vodu. Takže bych začal někde CC a možná, co kdybychom začali až tady? Pak to jenom pokračovalo dál, jo, to bude asi nejlepší lidi. Pane bože, tohle bude muset být fakt extrémně velký, já nechci vědět, jak dlouho tohle to budu stavět. Bože můj, tady na to padne takovýho času lidi, já už v té hře mám nahráno 20 hodin, ale vypadá to hezky, jako bude to vypadat hezky, no. Wow, OK, takhle už to stavět nebudu, ono to vás postaví automaticky, já trochu z toho mám strach, ty kráso. No každopádně vypadá to, že dneska si postavíme jenom foundationy a prostě každou epizodu budeme trochu něco přidávat. Jesus, trošku se bojím, že jsem to dal fakt moc vysoko, ale doufejme, že ne, doufejme, že to není pravda. Vypadá to, že prostě před každou epizodou já si budu pár hodin hrát a budeme to postupně stavět tady tu vilu, protože... Můžu vám na rovinu říct, že za dnešek postavíme jenom tyhle ty foundationy, nic jiného, na 100% mi nic jiného nezbyde u briky. A jo, já opravdu hlavně nevím, kde já budu za chvilku farmit, protože... čím jsem si celkem jistý, že já jsem fakt ty okolní ostrovy vyfarmil úplně enormně. A počkej, to už mi vážně došly všechny? A dobrý, ještě tady máme, už jsem se lek. Ale kromě toho, lidi, my máme na dva další foundationy, na nic dalšího už nemáme. Bože, no já jsem to předtím spočítal, no. Je to tak, je to bolestivý, ale je to tak. Tady to nemůžeme postavit kvůli tomu stromu, takže ten na 100% půjde dolů, ale asi ne teď, protože tady do sebe nemáme ani sekeru. Tak, já bych to udělal, myslím si, že ještě takhle třikrát tohle a tady bych udělal nějaký balkon. Myslím si, že to bude asi nejlepší plán, dal bych tam half bloky.
No uvidíme, no bude to sranda lidi, a bude to strašně moc práce. Ježišmarja, se to tak těším, do čeho jsem se zaspustil, nebo těším. Mě to kinda baví a bude to fakt trvat mrtě dlouho, ale je to hezký, to musíte uznat lidi. Až sem potom dáme, ne, oni jsou špatně otočený, ne! Oh, shit. Nějaký jsou otočený takhle a nějaký takhle, ne! Nejde to nějak... Já bych si toho normálně snad ani nevšiml, ale teď jsem si toho všiml, no, tak jako lidi s tímhle tím upřímně nevím, co mám přesně dělat. Jako asi prostě tady tu lineu dodělám takhle a tady to nechám takhle a tu další dám zase vodorovně a pak ty další už se budu dřet stejně, protože takovýho materiálu mě to stálo, to fakt jako nezahodím, se na mě nezlobte. Každopádně mohli bychom se ještě postavit začátek toho balkónu. Ten bychom mohli mít takhle tady trojúhelníkový, co na to říkáte? Myslím, že trojúhelníkový balkon zní docela dobře, takže ať využijeme všechny briky, co jsme dneska nafarmili, tak jdem na to. Bum, výborně, no takže začátek naší vily je tady, každopádně to je fakt všechno, na co jsem měl materiál, ty vole, já fakt. Příště vám lidi natočím nejspíš timelapse toho, jak to farmím, abyste reálně tušili, protože, Jesus, já doufám, že jsou na to nějaký efektivnější způsoby, že na ně přijdu s časem, ale teď o nich nevíme. Každopádně ještě musíme pro dnešek určitě udělat spoustu věcí. Zkusil bych se, možná bychom mohli projet prostě další ostrovy, další lodě a zkusit se podívat, jestli tady nejsou ještě nějaký další itemy, o kterých nevím. Plus bychom mohli nafarmit rovnou nějaký ten klej, když jsme v tom, protože tenhle ten, to je projekt, který chci udělat prostě co nejdřív, nechci to nějak extra prodlužovat. Máme všechno v pohodě, žízeň máme trochu, dobře, to není problém. Ej, opět jsem si poskočil. Mimochodem ty lampy lidi, co mám, tak ty jsou úplně dokonalý, jo, nafarmil jsem ještě nějaký další lešingy, aby jsme jich měli dostatek do zásoby. Tak, tohle tam dáme, a co jsme tam dali? Naše exky, naše krucpíry. Jo, takhle se to zapne, oni se automaticky zapínají v noci, což je super věc, což jsem zjistil až teďko nedávno. Že vlastně nehledě na to, jestli vy je zapnete nebo ne, tak oni jsou přes den vyplí a v noci se zapnou. Takže tohle je docela dobrý shit. A jo, já jdu najít svoji lodičku a asi jdeme na trip. Vypadá to, že máme všechno, co potřebujeme. OK, let's go! Malka, tady čeká naše lodička. Já si tady rovnou vyložím woodcrate. Ty jsem tak dělal vždycky, že jsem je tady měl takhle položený. A prostě jednoduše jsem je naplnil a pak jsem jel zase zpátky. Vypadá to, že je docela nepotřebuju motor. Vypadá to, že je možný se pohybovat pouze pomocí toho, že pohybujete s crateama evidentně. Dobře, pomocí kompasu si vždycky hlídám, kam jedu. Mám pocit, že tyhle ty tři ostrovy jsem už odsaď projel, takže bychom mohli odjet na druhou, úplně na druhou stranu ostrova. A mohli bychom... Wow, co jsem to tady viděl za krasavce. OK lidi, tohle mi trošku dává myšlenku toho, že je možný, že se ten klej respawnuje. Myslel jsem si, že to není možný, ale evidentně jo, protože já jsem si docela jistý, že jsem tady na našem ostrově vyfarmil už prakticky všechno. A teďko tady ten klej zase je. A nebo jsem ho předtím prostě jenom přehlíd. Mimochodem jo, se žralokem jsem měl samozřejmě problém jak kráva. Protože ten parchant nám nedává pokoj. Každopádně Boros mi to ulehčilo to, jak přidali to, že vidíte, jak jste na tom s dechem. Že vlastně nechodím na hladinu každých pár vteřin jak blbec. Takže za to jsem mega rád. A další problém je přesně to, co jste viděli teďko, že ta hra to odstřeluje úplně někam do hajzlu, kolikrát ten klej, takže i. No nic, no, and it's gone. Myslíš, že má cenu pro to líst? Jo, to pro tohle to ještě má cenu. Pojď sem, bráško. OK, zpátky rychle nahoru. Rychle pryč z těchto těch nepříjemných temných vod. A jdem to dokopat. A lidi, fakt mi tady to není příjemný, já jsem fakt na tohle mega divný, já mám strach z vody, já jsem to, v tomhle jsem stejný jak Steragdary. No, ve všech případech, 2, 3, 4, paráda, máme 5 kleje, to bych řekl, že je docela v pohodě začátek a teď už se konečně můžeme vydat na další ostrov pro další. Jestli uvidím loď, tak ji okamžitě samozřejmě prozkoumám, to je asi standard už teďko. Tak jo, kam pojedeme lidi, kam pojedeme, můžeme na tamhle ten velkej, ten si myslím, že jsem ještě neprojížděl. Tamhle to, jakmile tam jsou velký stromy na tom ostrově, tak to znamená, že je velký. Takže ten bychom mohli prozkoumat. Doufám teda, že jsem tam ještě nebyl. Každopádně vždycky, jakmile vjedu. O, můj bože, já to potřebuji dostat trochu dozadu. Oni se furt posouvají totiž ty bedny. Wow, ne, já se nechci převrátit.
musíme, opravdu jakmile něco taháte, tak to ten war strašně rozjede. Tak, tak si musíme vzít kompas, podívat se tamhle a zpátky, takže půjdeme někde na southwest. Southwest, nebo na west, spíš až dojedeme tam, tak to bude na západ od nás. Tak jo, jedeme, budeme si hlídat náš ostrov a budeme tam za 3, 2, 1. Teď, OK lidi, jsme tady u toho ostrova. Mám tady dvě lodičky hned na první pohled. Já se tak trochu bojím, že jsem na tomhle ostrově už byl, ale myslím si, že jsem tady ještě... Oh, tady je Žralda, výborně, jasně, že jsem tady byl. Ale myslím si, že jsem tady ještě neprohledával ten klej, takže super. Tamhle to je náš ostrov, takže přímo na west, až pojedeme domů, tak musíme jet na západ, to si musím zapamatovat. A jo, už se nám začíná stmívat, takže já tady jdu ještě co nejrychleji, co to tady... Wow, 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 OK, Petře, dobře, chápu, je to tvůj klej, běž do hajzlu. OK, ten to myslí vážně, tak vypadá to, že budeme muset tady přidat, jo, tomuhle frajerovi parťáka. Vypadá to, že to bude náš, náš goal dneska, jo. Jesus, ten mě fakt vylekal. Kámo, brácho, ty jsi nějakej to, jsi nějakej... Pojď, ukaž to, no dobře, já tady asi nebudu dělat šeškárny, já mám pocit, že tohle je ostrov, kde mám dokonce postel, takže já nevím, co teďko bych chtěl dělat, jestli bych si měl připravit dostatek spír na to, abych zabil Žraldu a potom jsem mohl mít jako docela v péči, abych nemusel řešit prostě hovadiny, to asi uděláme lidi, to asi uděláme, já se jdu připravit do spír, prostě ho zabijeme a myslím si, že kolem tady toho ostrova bude strašně moc klej, protože tady jsem ještě žádnej nefarmil a kolem těchto velkých bývá třeba 5-6 noudů, takže... To je mega super. Tak výborně, já myslím, že teď máme dost spíru, 8, 10, možná na 12 spíru se zabíjí, ale to mě zas tak neštve. Z čeho se dělá ta reinforced spíra? Tato potřebujete, mám pocit, jo, na to potřebujete ledr, no, to je ten hlavní problém. V všech případech, co vám můžu ukázat, já jsem tady určitě pokácel nějaký strom a určitě tady někde bude palmová koruna. No, nevidím ji tady nikde. Chtěl jsem vám ukázat, jak se z toho úžasně dá zapálit strom, ale evidentně vám to neukážu. Ale co vám můžu ukázat je, jak se nažereme za Žraldy. Ne, nemůžu, protože nemám nůž. Ach jo lidi, můj život je tak těžký, no nic. Já se jdu vyspát, počkáme do rána a au, ty hajzlíku. Potom půjdeme na toho Žraldu. OK lidi, mám palmový listí a vidíte, můžeme ho prostě narvat do ohýnku a je jako novej. To je jediný, co jsem vám chtěl ukázat. Nevím, jestli to přidali v tomhle peči, anebo jsem moc velký idiot a nevěděl jsem, že to jde od začátku. Každopádně konečně je pro to využití, jo. Ach jo. OK lidi, je ráno, i když ještě ani ne zdaleka plná viditelnost pod vodou. Každopádně už tady farmím klej, jak divej. Už mám 5 a jo, čekám, kdy se objeví Žralda, abych mohl farmit i jeho. Takže hej. Dáme mu čas, on je takový trochu opožděný, on ještě teďko má někde snídaní, nebo snad si možná chce dát ke snídaní mě, kdo ví. Ale uvidíme, zatím se neobjevil, takže já tady těžím, sbírám a čekám. OK lidi, hele, se našel jsem tady bednu, paráda, ta se bude hodit na uskladnění věcí, ale hned čupu zpátky, protože jsem dlouho neviděl. Já nevím, jestli tady je to nejhorší, prostě je možný, že je to ten, kterýho já jsem tady posledně naštval, protože já jsem tady chtěl zabít dva, to je jediný, co si pamatuju. Ale vůbec si nepamatuju, jak to dopadlo, myslím, že jsem toho druhého nezabil. Každopádně podíváme se, co jsme tady ulovili. Baterku a fishing spíru, no tak to je skvělý. No tak s tím já aktuálně nic neudělám a ta baterka mi tady akorát... No jako nezabíráme místo, je to vlastně ve finiši úplně jedno. A už ho slyším, paráda, už ho tady vidím kroužit. Jenom musím počkat na úplně 100% viditelnost. Jo, tady tě máme, chlapče, tady tě máme, tak pojď a... Pojď si pro mě, čekám. Já čekám. Stále čekám, ono blbý je, že nemůžete pořádně házet pod vodou. Každopádně je tady a jde po nás, to by jinak nehrála tato hudba, jestli se nepletu. Ale máme tady další klej, lala. Tak pojď Žraldo, dělej, you fucking pussy. OK lidi, Žraldo velice aktivně někam zmizel, takže jo, já se jdu vrátit ke své práci, aka sbírání kleje. Můžeme vzít tady tu fishing spíru a nevím, plácneme ji tady po panu Reynokovi, který tady někde byl a kdybychom tady prostě náhodou viděli Žraldu, tak ho jdeme zrektit, no. Bohužel prostě furt plave tam a zpátky, takže hej, já jdu zpátky minovat. OK, výborně, další klej vytěžený. Tak mám pocit, že jsem ještě nějaký viděl tady, jo, tamhle se válí. Tak doufím, a lala, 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 tak pojď brácho, pojď. O můj bože. Dělej!
Ah, trefil jsem ho. Trefil jsem ho dvakrát. Mám pocit, že... Ne, neuplaval. OK. Tak pojď, dělej, Ježku. Dělej. To je všechno, na co se zmůžeš. Wow, wow, kde seš? Pojď, pojď na mě, bráško. Pojď na mou hruď. O, můj bože, ten dostává jak malá holka. Tak co, už pláveš pryč, nebo se ještě vrátíš? Jo, vypadá to, že tady šílí, ale vrací se. Tak, další dostal. No pojď, já na tebe čekám. Dělej, kde seš? Tady je. Já ho nechci zabít tady, protože pak mi spadne strašně hluboko. A já se z něj chci ještě reálně jako najíst dneska. Tak pojď blíž, tu jsem. Tu jsem. A zase nechci úplně spadnout do vody, protože pak se tam nedá vůbec mířit. O můj bože, on je takovej úchyl. Tak tady jsem, dělej. OK lidi, Geralda se nebyvil, každopádně máme další klej do naší sbírky. Tahle bedna je plná, takže ji odneseme zpátky na loď a... Jo, ačkoliv to neříkám úplně rád, jdu prostě jednoduše dál farmit a... O bože, to je taková zábava. OK, paráda, máme další klej a ještě jsem tady kousek za rohem viděl ještě celou další tu. Celou další hordu, je toho tady fakt strašně moc lidí, už máme plný dvě bedny plus ještě teďko skoro třetí. A navíc ještě budeme mít skoro plný inventář, takže oh yeah, konečně postavíme nějakou další část. Ono to zní divně, když já říkám konečně, ale pro mě to je relativně hodně času, co tady na tom strávím, takže jo lidi, budu rád, když to oceníte palcem hore. A určitě samozřejmě mi dejte vědět v komentářích, zda byste chtěli, abych natočil tu misi s tou chobotnicí, popřípadě s nějakým jiným monstrem, který je v tady té hře, protože mám pocit, že tady jsou tři mise, že tady ještě nějaká, nevím jestli velryba nebo něco takového. Ale vím, že tady je mise i na tohle, takže jo, určitě napište, dejte mi vědět, ať mám nějakou představu, kam tady tu sérii dál směřovat. OK lidi, máme jednu plnou bednu, druhou plnou bednu, třetí plnou bednu, plus máme tady v inventáři další kleje, takže ej, já se jdu vrátit domů. Musíme, oh, tamhle vidím ještě další, tak já pro ně ještě skočím, každopádně, jestli to říkám dobře, tak tamhle to je náš barák, yes, West. Máme už pochodem skoro zničenou pickaxe, máme 15%. A ještě zvládneme tři kusy kleje, tak snad nás tady něco toho nebude vyrušovat, ještě se nám vejdou poslední tři do inventáře, musíme domů jít kompletně napakovaný, protože samozřejmě jít domů s prázdnou to nikdo nechce. Tak další a ten je tady, už jsem mistr v hledání těch částí kleje, protože jo, když jich nazbíráte tolik, tak už prostě víte. Tak jo, oh yes, let's go, jdeme domů. Nemůžu se dočkat, až si postavím další část naší úžasné vily. Jako chtěl bych z toho fakt udělat vilu lidi, chtěl bych z toho fakt udělat prostě pořádnou vilu luxusní a ty krásou budu rád, když se mi nepřevrátí ta lodička, protože kdyby se to stalo, tak přijdu o svoje bootcrate a to bych byl opravdu unhappy. O můj bože, držte mi palce lidi. Tak jo lidi, jsme z naší legendární zátoce, už se nám načítají tady základy našeho baráčku, naší vilky. A vypadá, že začíná pršet, OK, zajímavá informace, každopádně dorazili jsme a všechny woodcrate jsou v pořádku, což je super, s čím mám radost. Přemýšlím, že bych si pak ještě nějakou tu stanici udělal tady, ale máme to všechno tady na druhé straně, takže to není zas tak daleko. A jo, já si myslím, že je čas to všechno vyklopit, je čas skápnout božskou, takže to tady dáme. Uvidíme, kolik toho bude oproti tomu, kolik jsem měl dneska na začátku dnešní epizody. Myslím si, že toho bude míň, ale furt bych řekl, že celkem dost. Jo, ještě tam máme ty tři bedny. Tak se podíváme, jak to bude vypadat a jo, já se to radši vezmu rychle, než nám to tady sakra odnese lodičku. Bum, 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 krása, natáhneme si radši raft takhle na souš, aby nám to tady opravdu neodneslo. A už, ale lidi, vypadá to krásně, musíte fakt uznat, že to vypadá krásně, nejde to už myslím víc, že jo. Já doufám, že tohle je maximum, jak to jde udělat, podíváme se tady do toho buildingu, to tam vlastně uvidíme. Jo, je to ono, ale vypadá to fakt krásně. Wow, bro. Až tady toho budu mít celý barák, tak si to budu úplně extrémně užívat. Každopádně, měli bychom se ještě najíst, dáme si nějaký ty kokosy, nemáme tady nic jiného co jíst, takže uvidíme, jak to půjde. Ale tam ten ostrov ještě není hotový, lidi, jo. Tam ten ostrov ještě není úplně finishnutý. Myslím si, že tam bude ještě nějaký další klej, takže bych se tam určitě někdy vrátil. Takovýho kleje. Yes. Všechen mi dejte. Všechen. Jo, takovýho bláta. Je vtipný, já tady prostě mám radost z hromady bláta, co sbírám lidi. Tohle se vám může stát opravdu jenom ve Stranded Deep. Tak jo, no vidíte, kolik toho máme, je toho opravdu míň, ale stále je toho dost, takže jeden,
2, 3, 4 briky, 5, 6, 7, 8, hned ty někam dáme. A ok, a poslední brik, co tady máme, výborně, takže kolik jich finishy máme, 12, plus nějaký z tady těch dalších, ok, tak tyhle ty si uklidíme do toho. Vezmeme si naše bedničky a jdeme lidi, jdeme stavět, i když je déšť, musíme stavět za deště, musíme makat, musíme prostě grindit, jinak nás tady ta bouřka sežere, to si nesmíme dovolit. Tak, hele, tady vyhodíme jednu krejtu, druhou krejtu. A já přemýšlím, jestli už teďko z toho dělat něco tak velkýho, myslím si, že asi jo, a rovnou tady můžeme pokácet ten strom. Tyjo, já doufám, že to bude postavit přes ten kořen. Toho se trošku bojím, protože ten, nebo kořen, jak se tomu říká, tahle ta hovadina, tak to nejde zničit a mám pocit, že ona tam zůstane. Já jsem se ještě zapomněl kladivo, jak si skočíme pro kladivo. A mám takový obavy, že bohužel asi se toho nepůjde zbavit, jo. To bych opravdu nerad. Ty krávo, to jsou jiný vlny tamhle to. Bože můj. Dobře, tak kde máme kladívko tady? Super. A ok lidi, máme tady Brick Foundation a ne, ona tam nejde. A my se toho asi nejspíš nemáme jak zbavit, takže ten barák bude mít jenom takhle pocať. Dobře, no tak tudy budeme do toho baráku líst, tam bych si udělal nějaký dveře, tohle bude jakoby nástupní, ta... To si myslím, že není zase takový problém, já vám hned ukážu, jak to myslím lidi, hned vám ukážu, jak to myslím. A co bychom ještě mohli udělat? Že bychom si mohli vzít tady tu lanternu a posadit si tam. Protože tam nám určitě bude fungovat líp a má pocit neomezený svítivý range, protože je solárně napájená, takže oh yeah boy! Tak ještě ji tady hezky postavíme, no tak poslouchej, tak hodná. Výborně, takže jo, teďko si můžeme udělat arches, jo to chceme, arch. Tak a ten bych postavil tady, tady bych udělal jakoby vchod do baráku, tady, nebo ještě můžeme udělat něco jako předsíň a potom ještě tam jakoby jedné dveře, ale to je úplný nesmysl, to si myslím, že je naprosto zbytečný, myslím, že tady můžeme rovnou začít, tyjo, ale to je, to, jako bylo by to zajímavý, kdyby jsme tady v té předsíni prostě udělali okna a pak tam byla rovnou místnost a mně se tady líbí, že god damn it. Ok lidi, víte, jak se to říká, ráno moudřejší večera, vyspíme se a promyslíme to další den. A nejspíše další epizodu, určitě mi napište, jak si myslíte, že bych měl postavit tady tu vilu, protože ještě na ní bude hodně práce a pokud máte nějaký tip na to, co v ní udělat, mimochodem tenhle ten stoleček si tam potom určitě dáme, protože tady toto je prostě odporný bydlení, jako co si budeme povídat. Tak mi to napište do komentářů a jo, pro tohle video to bude všechno, mějte se krásně lidi a zatím čau.